na recenze. Dámy a pánové, vítejte v další epizodě Hodně rychlé recenze. Dneska tady máme baskytarovou krabičku Aguilar Octamizer verze 2. Firma Aguilar je, myslím, docela známá v basovém světě, etablovaná. Krabičky vyrábí taky dlouho. Octamizer, ten původní, je taky patří mezi takový známý Octavery. Dvojka má v sobě pár vylepšení a my se na ně jdeme podívat. Takže když tu krabičku vypnu, tak mám tady precizná, vy uslyšíte zvuk přímo do linky, suchý zvuk je takovejhle. A teďka zapnu Octamizer se všema čudlíkama narovno. Ovládání téhletý krabičky je vlastně jednoduchý a je tam teda dost praktických věcí. Za prvý je možný ovládat hlasitost, zvlášť hlasitost jak toho čistého zvuku, tak toho oktávového, je to teda o oktávu níž pod původním zvukem. Takže my můžeme docílit toho, že třeba když úplně stlumíme tu spodní oktávu, tak máme vlastně takový příjem, můžeme mít třeba v podstatě clean boost, jo. Takže suchý zvuk. Teďka jsem stlumil tu oktávu, takže... Teď máme vlastně třeba jenom trošku nakopnutý samotný zvuk. To je docela zajímavá taková, až bych řekl, skrytá funkce. Že tu krabičku využijete i ve chvíli, kdy nepotřebujete vyloženě Octaver. Na tom čistém kanálu, když už se o něm bavíme, tak je taky potenciometr tone, což je taková, no, takový ekvalizační prvek. Takže když ho dáme na co nejmíň, tak jsou zesílený basy, ubraný vejšky a potom, když to projedu postupně, tak to naopak nakopne vejšky, trošku to ubere basy. Takže tohle je ten čistý kanál. Teď ho dám pryč a naopak vytáhnu tu oktávu. Teďka i na tom oktáveru, na tom oktávovém zvuku je poťák filtr, nebo ono to bude něco podobné jako ten tone, takže zase projedem si ten průběh toho. Takže vy můžete udělat, ať už takový jako polštářovitý hluboký zvuk, tak i něco trošku agresivnějšího, skoro jako synťák to zní. Tak to nepodceňujte. A teď si představte, že tadyhle ty dva zvuky, ten čistý a ten oktávový, můžete libovolně míchat. Můžete si udělat suchý zvuk, jsem jakoby zakulatil, přidal jsem na něm basy, naopak ten oktávový jsem dal ostrý, to zní pak takhle. Udělám opak, že dám ostrej ten zvuk původní a k tomu kulatej subbas. Samozřejmě libovolně ty poměry. Jakou tu elektroniku. Thank you.
Co bych tak řekl? Tady ta krabička má strašně pevný konkrétní zvuk. Čte úplně skvěle. Přišlo mi, že i jako spodní Gčko přečte dobře a zahraje tu oktávu pod ním. Což už je teda opravdu jako hodně, hodně hluboký tón. Myslím, že tady ta krabička má potenciál zničit vám aparát, když nejste opatrný s těma spotkama, protože když se s tím levelem přehoupnete přes půlku, tak to opravdu je strašně silný zvuk. Oproti třeba klasickému, asi nejznámějšímu Octaveru Boss OC2, což je takovej, řekl bych, takový standard mezi Octaverama, tak tohle je mnohem, mnohem víc hi-fi, mnohem pevnější. Nemá to takovej synťákový charakter, ale zase to slouží mnohem víc, jako mnohem dostanete z toho takový víc jako normální zvuk, můžete tím parádně imitovat pětistrunku. Vlastně je to takový hodně dobrý na takový třeba v nějakým popu se to může strašně hodit. Hi-fi zvuk. Jako konec konců Aguilar dělá u většiny svých výrobků. Takže pro vás, co chcete opravdu pevnou, spolehlivou krabičku, která udělá tlustej, spodkovej, basový zvuk, tak tadyhle to opravdu není marný. Čau.